Tak já mám dneska vintage Balenciaga, našla jsem to, jak jsem navštívila syna v Madridu, který tam hraje basket, tak jsem to našla v takovém second handu a padnou jak ulitý, krásná kvalita, musela jsem je tak trošičku tady zapošít, ale musím říct krásný, že jde tam vidět taková ta poctivá krejčovská práce, kterou já dneska dokážu ocenit. Nedokázala jsem to ocenit jako mladá, dneska už jo. A přiměřeně musím říct, já hlavně sázím na geny, to je na moji maminku, tetu, babičku, tak to si myslím, že je nejdůležitější. A potom takový ten přirozený, jako že člověk se dobře vyspí, že dobře jí, že cvičí. Taková ta základní péče samozřejmě, i když zjišťuju, že s věkem ta péče je intenzivnější. Já vůbec nechápu, jak dneska ty mladé holky si dělají nějaký rutiny, protože mně přijde, že to je úplně zbytečný. Že potom to si mám dělat já, ty rutiny. Takže si myslím, že naopak jako přiměřeně, že vlastně když to děláte jako hodně mladý, tak ta pleť si na to zvykne a potom to vyžaduje víc. Takže si myslím, že tam je důležitá jako hydratace, která je vždycky nejdůležitější. Takže jako to nepřehánět, ale samozřejmě péče je důležitá, protože chceme jako ženy vypadat dobře. I když já nejsem ten typ, že bych jako bojovala proti stárnutí, protože si myslím, že člověk ten boj nevyhraje, musí to pustit a musí se smířit s tím, jak stárne, jak vypadá. A když potom se smíříte, tak vám je jako v podstatě dobře. Takže potom ta péče stačí jenom základní. To jsem si nedala, ale teďka, jak se mě ptali, jestli umím turecky, tak jsem si říkala, měla bych se trošičku víc pustit do té turečtiny. A chtěla bych znova začít jezdit na koni, kdy jsem se začala jezdit v 45 a vím, že mě to přinášelo hrozně moc štěstí. A v létě já potom každodenně plavat, takže každodenně tak jako cvičit a najít si chvíli pro sebe, protože ta meditace může být jako v jakýmkoliv způsobu, ať je to procházka v lese, tak každý den si najít něco, co člověk dělá pro sebe. Já tančím, máme takovou skupinu starších a pokročilých, je to hrozná sranda, takže abych mohla pokračovat tady v těch věcech, a to je moje novoroční předsevzetí, který mi dělají dobře, abych na sebe nezapomínala.